Pod Orlíkem, v místech, která zmizí pod hladinou největšího přehradního jezera v republice, je třeba už dnes odstranit tisíce kubických metrů dřeva. Na pomoc přišli naši kanoisté a kajakáři. Přišli i proto, že 14-denní lesní brigáda je výborným a zdravým tréninkem. V nastávající sezóně, na kterou se takto připravují, jim přejeme hodně úspěchů. Několik kilometrů pod Orlíkem, v malebném údolí Vltavy, se krčí Orlické Zlákovice. Dříve tichá, opuštěná vesnička, kde jen starý mlýn využíval spádu řeky, fal vorařům na pozdrav. Vltava má však v sobě utajeno více síly a ta bude nyní využita. Přípravné práce na velikém vodním díle u Zlákovic započaly. Ze smělých plánů našich inženýrů se rodí dílo, jaké u nás nemá obdoby. Dílo, o jakém se nám dříve ani nesnilo. Dnes jsou to teprve první krůčky, ale i ty už svědčí o velikosti budoucí stavby. Budují se přístupové cesty, stavějí se nová sídliště. Za několik roků tu vznikne přehrada, která promění celý kraj a vnese do povodí Vltavy nový, bohatší život. Již druhou zimu pokračuje stavba naší největší přehrady na Orlíku. Kruté mrazy značně stížily práce pod širým nebem. Na řece se vytvořil silný led. Přísunový most byl ohrožen. Proto se ledová plocha kolem pilířů rozkopávala, aby navezená škvára usnadnila jarní odchod ledu. Přestože půda byla zmrzlá na kost, bagrování a odvoz zeminy se nezastavil. Ani v místech budoucí přehradní stěny pracovní ruch neustal. A když vrtačům zamrzala strojní vrtačka, dovedli si poradit. Tak umožnili partě střelvistra Houdy další odstřel skály. Poslední přípravy. A práce na naší největší přehradě pokračuje. Na malém modelu turbíny se musí odstranit každá nepřesnost. Nepatrná chyba by se později mnohonásobně vymstila. Vždyť tohle je například výška člověka ve skutečných rozměrech obrovské turbiny, kterou vyrobí závod Jiřího Dimitrova v Blansku. Bude určena pro přehradu u Orlíka. Pracovníci výzkumného oddělení závodu sledují chod i výkon modelu Kaplanovy turbíny, protože přehrada bude mít výjimečně velký spád náhonu. Tak vzniká nová turbína pro naše dosud největší vodní dílo. Idylický kout na Vltavě pod Zbenickými Zlákovicemi se změnil k nepoznání. Tam, kde se dříve zastavovali jen voraři na své dlouhé cestě, pracují dnes stovky budovatelů velikého vodního díla. Chlapci z chrudimské tramontáže staví úpravnu štěrku. Chrudimským pomáhá tesařská parta Josefa Vrňáka, jednoho z nejlepších pracovníků stavby v loňském roce. Vysoko nad řekou už byly vztyčeny první věže kabelového jeřábu. Odtud bude dopravován beton na přehradu a odtud také obhlížejí stavbu její velitelé, inženýři Kyle, Janata a Herring. Nad Vltavou pracuje i nerozlučná trojice ze Slovenska. Nebáli se daleké cesty a nebojí se ani práce. A tam dole pod skalou se už doopravdy začíná rodit přehrada. Betonáři z Pilařovy party uložili první kubíky betonu. Z jejich práce a z práce dalších pracovníků vyrůstá naše největší údolní přehrada pod Orlíkem. Na stavbě přehrady u Orlíku bylo využito všech zkušeností s výkonnými stavebními stroji. Nedávno tu byla dána do provozu plně automatizovaná betonárka. Odvoz betonové směsi obstarávají nové vyklápěcí vozy Datra 111. Přestože první betonářské práce probíhají až na dně řeky pod budoucí přehradní zdí, stačí auta stavbu plynule zásobovat.
Vozy s betonovou směsí zajíždějí až na místo skládky a beton automaticky vykládají. Ještě se nestalo, že by v těžkém terénu uvázli. Nové Tatry se tu plně osvědčily a přispívají velkou měrou k urychlení celé stavby. Naše největší vodní dílo Orlík vstoupilo do nového roku velmi úspěšně. Loňský plán byl splněn už počátkem prosince. Budovatelé přehrady jako správní hospodáři nezapomínají ani na nedostatky, které jejich práci ještě často stěžují. Hovoří o nich při každé příležitosti, třeba i v krátké tak, přestávce u ohně. Mě to těší a nás všechny taky, že jsme ten plán včas splnili, ale nakonec víš sám, co nás to stálo. Tu honičku, ten poslední měsíc v listopadu, a myslím, že by to šlo dělat jinak, že bychom to nemuseli takhle dělat. Kdyby byla projekce lepší připravená, jo, aby nedocházelo během stavby ke změnám, jo, tak by mohli na pracovišti tady na stavbě lepší připravit tu práci. My bychom měli lepší připravenou práci a to myslím, že by posloužilo k tomu, že bychom ten plán plnili rovnoměrně, nemuseli bychom to honit, jo, a souvisí to taky samozřejmě s odměnou za práci. Stejně jako tesař Jaroslav Obrmajer mají opravdový zájem o své dílo i ostatní pracovníci. Věříme, že velké úkoly letošního roku splní ještě úspěšněji než loni. Na našem největším vodním díle na Orlíku se nezastavila práce ani v zimě. První část přehradní hráze byla dokončena začátkem února. A tak už dnes teče Vltava novým korytem. Od této chvíle tedy protéká řeka Propustí v základech přehradní zdi. Budovatelé přehrady tím úspěšně skončili první etapu prací na využití velké vodní energie Vltavy. Poprvé se roztočily turbíny hydroelektrárny na Orlíku. Ovšem zatím jenom na modelu, který chystají zaměstnanci Výzkumného vodohospodářského ústavu v Praze pro světovou výstavu v Bruselu. Už na mnohonásobně zmenšené miniatuře můžeme poznat, že přehrada pod Orlíkem bude vynikající ukázkou naší technické vyspělosti. Návštěvníci světové výstavy uvidí v našem pavilonu energetiky celou vltavskou kaskádu s 9 velkými přehradami. Je to dílo, které svou smělou koncepcí jistě zaujme prosté diváky i odborníky z celého světa. Těsně u přehradní zdi si zařídili pracovníci montáží Vítkovických železáren dílnu pod širým nebem. Rentgenovým přístrojem kontrolují, je-li práce svařečů v pořádku. A teď bychom mohli říci, že všechno už půjde jako na drátku, kdyby tu nešlo o pořádná ocelová lana. Ještě mnohokrát povedou soudruzi z Vítkovic nad masivem přehrady prstence vážící 23 tun. Ale jednou, až si řeka tenhle prstínek navlékne, to pak bude veselo jako o veselce. No, to bude ještě čas trvat. Zatím jsme svědky příprav, o kterých jsme neřekli všechno. Daleko odtud, na malém náměstíčku v Blansku u Brna, právě naložili části spirálové skříně pro kaplanovou turbínu. Teď záleží zase na lidech z Holešovické ČSAD, aby výrobek kováků z Blanska v pořádku dopravili na Orlí.
A tak je přehrada z části i dílem pracovníků z dopravy. Je dílem mnoha a mnoha lidí, kterým nepatří jen krása naší země, ale i všechno její bohatství. Až z Blanska přivezli na přehradu pod Orlíkem 6 mohutných dílů první spirálové skříně pro kaplanovou turbinu Orlické hydrocentrály. Tyto 40-tunové kolosy je třeba zvednout a přenést nad staveništěm na jejich místo v přehradě. Dva kabelové jeřáby museli spojit své síly. Dokonalá souhra všech montérů je první podmínkou úspěchu. Při ukládání tohoto gigantu je třeba velké přesnosti. Pomalu bude celá spirála na svém místě. Soudruhy z Blanska však čeká ještě mnoho práce, než se rozběhne první 90-megawattový generátor Orlické elektrárny. Přehrady na Orlíku je spojena obvykle jen představa tisíců kubíků betonu a velikost technického díla. Budovatelé přehrady však mysleli i na to, že vody budoucího jezera dodaleka zatopí údolí. I kostelík v Červené nad Vltavou, který tu stojí 800 let. Prastarou pamiatku románského původu přece len nezničí voda novej priehrady. Stěny prenesou v celých blokoch asi o 200 metrů vyššie. Nič z umeleckých hodnot, predovšetkým vnútornej výzdoby, sa nesmie poškodiť. Starostlivé prípravy svedčia o tom, že neobdivujeme iba modernú techniku, ale že máme úctu i k pamiatkám dávnej minulosti. Nastalo veľké stěhování národů, doba dovolených. Každý hledá kousek tichého a nerušeného místa. Chce se pokochat krásami přírody nebo uklidnit pohledem na něco starobylého, historického. Lidé jsou ovšem jenom lidmi a proto se stále někde něco děje. Údolí pod hradem Orlíkem se již příští léto změní v jezero. Proto musí stavbaři skálu, na které hrad stojí, zpevnit. Vedle ní vyroste ochranná betonová hráz. Zkrátka pod Orlíkem to bude za rok k nepoznání. Opravdu, u nás se stále někde něco děje. Daždivé ráno 1. septembrovej neděle neodradilo pražských vodáků od schůdky so svojou milou riekou na Podolsku. Přišli všetci, kteří ju mali radi. Ťažko sa tento raz lúčili so svojím táborom, veď odchádzajú navždy. Čoskoro zaplavia táborisko vody jazera pod priehradou Orlík. Svojou poslednou plavbou odnášajú aj kus vltavskej romantiky. Úbytok svojej krásy však spútaná rieka mnohonásobne vynahradí. Mesiac september bol pre budovateľov našej najväčšej stavby socializmu vodného diela Orlík posledným termínom na dokončenie úpravy dna budúceho obrovského jazera. Veľkým tempom odvážali posledné zvyšky cennej ornej pôdy, aby nič nevyšlo na zmar. Po štvrtok 29. septembra tiekla voda obrovskou priehradou naposledy. Káblové žeriavy sa zastavili. Dve obrovské oceľové dosky prehradili rieku a tok Vltavy medzi Orlíkom a Slapskou priehradou sa zastavil.
noci bylo řečiště už skoro prázdné. Za to před mohutnou priehradovou stěnou začalo se naplňat jazero. Voda zaplavila cesty i vyludněné dědiny. A keď sa hladina priehrady zdvihla o 6,5 metra nad pôvodné korito, základové výpustě začali chrliť prudký vodopád. Koritom za priehradou začala znova plynúť Vltava. Tým budovatelia priehrady splnili svoju úlohu. A dokonca o 5 mesiacov skôr, ako určoval plán. Roky vládli na Orlíku bagristé a kopáči, betonáři a tesaři, prostě jedním slovem stavbaři. Teď už k ním přibyli zástupci dalších řemesel. Po montérech z Vítkovic, Chrudimi, Blanska, z Plzně a kdo ví odkud ještě, přijeli linkaři z pražského energovodu. Kvašajova parta právě natahuje linku od elektrárny k prvnímu stožáru dálkového vedení. Lano, zavěšené na mohutných izolátorech, vytahuje pásový traktor do 40-metrové výšky. Závrať je v Kvašajově partě neznámý pojem. Nebude už dlouho trvat a první megawaty z hydroelektrárny otevřou další slavnou epochu vodního díla Orlík. Ještě před naplňováním Orlického jezera se pod Žďákovem začaly zdvíhat základy pro nový 540 metrů dlouhý most, který zkrátí cestu mezi Plzní a Táborem. Ve výzkumném leteckém ústavu v Letňanech zkoušejí nyní na 100x menším modelu stabilitu mostu této nové konstrukce s jedním plnostěným obloukem o rozpětí 330 metrů. Všechny tlaky a chvění na kterémkoliv místě modelu jsou převáděny na složitý přístroj s registračním zařízením. Měření se provádí proudem vzduchu o rychlosti 180 km za hodinu, což odpovídá tlaku větru 1000 tun na skutečnou mostní konstrukci. Všechna měření ukázala shodnost s výpočty a stabilitu tohoto mostu, prvního této konstrukce na světě. Průmyslově vyspělé Československo se stává cílem cest mladých národů, které nedávno dosáhly hospodářské samostatnosti a chtějí se co nejdříve vypořádat s dědictvím kolonialismu. Přátelou z Nigérie jsme zastihli na Orlíku. O skúsenosti z výstavby našej krajiny sa vieme deliť so všetkými spriatelenými štátmi. Montéři a stavbaři našeho největšího vodního díla si na Orlíku rozhodně měli na co připít. Vždyť hrubá stavba byla dokončena proti původnímu plánu o 8 měsíců dřív. Také elektrárna je téměř před dokončením. Poslední čtvrtá turbina se roztočí už v prvním čtvrtletí tohoto roku. Kdyby náhle neuhodili silné mrazy, byla by dokončena i betonáž mostovky na koruně hráze. Ale co je těch pár kubíků betonu proti milionu kubických metrů, které byly do hráze uloženy? Budovatelé Orlíka dali tedy nám všem k novému roku pěkný dárek, protože každý den, o který se stavba urychlila, znamená milion korun do společné kapsy. Aj největší hydrocentrály zamrzly. Hladina na priehrade Orlík klesla 23 metrů pod normál, čo je už 2 metry pod kritický bod.
Energetici začali boj o každý kilowatt. Ale bez pomoci všetkých spotřebitelů to nejde. V hutním projektu v Praze navrhl inženýr Josef Zeman konstrukci Žďákovského mostu. Konstrukci prepočítávalo 6 pracovníků celý rok. Samočinným počítačem by byla práce 20x rychlejší. Trvala by dvěma pracovníkům jenom 2 měsíce. Most bude dlhý 540 metrů a zkrátí vzdálenost mezi Plzňou a Táborom o 35 kilometrů. Aby měl oblouk dostatečnou pevnost a dal se lehce smontovat, bude sestaven ze 120 12-metrových dílců, každý o váze 20 tun. Žďákovský most bude dokončen v příštím roce. Svou konstrukcí a rozpětím oblouku 330 metrů bude jediným svého druhu v Evropě. Jako duha klene se proti obloze nový ocelový most přes Vltavu u Žďákova. Jeho půl kilometru dlouhá vozovka naváže v budoucnu na dálnici Brno-Plzeň. Velmi pečlivě byly prováděny statické zkoušky, které měří napětí v hlavních nosnících mostovky, ve stojkách, ve vrcholu a čtvrtinách oblouku. Měří se i deformace oblouku a hlavních nosníků. Mechanické přístroje, indikátorové hodinky a další měřící aparáty jsou umístěny na třech z těch místech mostu. A pak na most vjelo 6 naložených trailerů se 3 tahači. Celková váha 52 tun. Aby mohla být všechna měření skončena do 1. dubna, pracuje se tady i při měsíčku. Kdo má automobil, přijel k Orlické přehradě, zaparkoval a mohl se jít vykoupat. Kdo má ale loď, loďku nebo lodičku a připlul pod hráz přehrady vysokou 90,5 metru, musel často i půl dne čekat na přepravu, která mu pomohla překonat výšku přehradní hráze. Dosavadní výtah je pro lodě do 3,5 tuny váhy, maximální šíře 2,40 m a délky 8,5 metru. Letos v zimě se bude modernizovat, zvýší se přepravní rychlost i bezpečnost. Projektovaný výtah do 300 tun nebyl zatím dokončen. Je to škoda, protože tím by se propojily vodní nádrže Orlík, Kamík a Slapy ve 100-kilometrovou plavební cestu. Pokřtění a spuštění manipulační lodi MP-90 na hladinu Orlického jezera bylo pro členy komplexní racionalizační brigády vodního díla Orlík malou slavností. Ve spolupráci s pracovníky vodohospodářského rozvoje povodí Vltavy uskutečnili významný zlepšovací návrh, jehož výsledkem je prototyp této pracovní lodě. Rozsáhlé vodní nádrže musí být neustále pod dozorem. Lovit a likvidovat plovoucí kmeny, zabezpečovat a zpevňovat břehy, strhávat suché stromy a odstraňovat pařezy a mnoho dalšího je od jara do zimy náplní jejich práce při ochraně životního prostředí. Teď jim bude vydatně pomáhat tato 30 metrů dlouhá a 4 metry široká loď o váze 20 tun. Na přídi je hydraulická ruka, která se může vysunout do vzdálenosti až 6,5 metru a sama uchopí a unese břemena těžká až 2400 kg. Doteraz mali pracovné lodě malý pomocný žeriav, který mohl pracovat len do vzdálenosti 3 metrov od člna a uniesol na kladke břemeno o hmotnosti 500 kg. Většinu nejtěžší práce museli přitom urobiť ľudské ruky. Na MP90 ľudská ruka iba riadí. Všetko ostatné robí hydraulická ruka typu Hara 60, ktorú vyrábajú v strojárniach štátnych lesov v Slovenskej Ľupči, špeciálne na ťažbu dreva v lesoch. Na manipulačnú loď typu MP90, ktorá bude pomáhať zlepšovať životné prostredie na Orlickom jazere,
čakají už tiež na Slapoch, v Štechoviciach, na Dolnom Labe a vôbec všade tam, kde udržují čistotu vôd a brehov ešte starým spôsobom, zväčša ručne.